Ahoj, tohle je další podcast Příběhů fotek. Moje jméno je Vojta Hurych. Jsem tady dneska v ateliéru s Péťou Wagenknechtem, mým velkým kamarádem. A měl bych to odstartovat nějakou otázkou, protože jsme oba svatební fotografové převážně. Tak svatební sezóna už začala. Těšil se, těšíš se? No, já jsem začínal někdy před 15 lety, možná ještě dřív. Vlastně možná první svatbu jsem fotil někdy před rokem 2000, takže ono už je to hodně let, jo, takže, ale v podstatě mě k tomu dotlačili lidi nebo známí, že já jsem to nikdy nechtěl dělat, jako ty historicky chtěl dělat, já ne, prostě v tom je jako rozdíl, ale čím to dělám díl, tak tím se na tu svatbu víc těším. A i když jako jsem někdy nervózní, to je asi v pořádku, ale naučil jsem se jít víc jako po tom obsahu a vlastně odníst si z té svatby víc něco pro sebe a doufám, že teda ty lidi taky něco ze mě jako si odnesou, jo? Že jak jsem to říkal, že to jako jedno z nejdůležitějších věcí, které teďka vnímám, co jako z těch svadeb mám pro sebe, tak je ta energie, kterou si odnášíš, vlastně takové propojení s těma lidma, když ta svatba je srdečná vlastně a ty vlastně odjíždíš úplně jako nabité a naspeedovaný vlastně a někdy si myslím, že to může být podobný, jako když někde herec vyleze na nějaký pódium a je tam ta energie vzájemně jako koluje mezi ním a mezi těma lidma ostatníma je to, a oni ty lidi vlastně ti vedou tvoji ruku a ty nejseš vůbec, vlastně seš najednou součástí nějakého děje a všechno tak plyne jako, tak jako krásně, jo, že někdy přijdeš a třeba ta atmosféra hnedka tě jako třeba nějaký nevkus nebo něco, co tě jako zarazí, ale čím díl to dělám, tak mám čím dál lepší lidi, nebo víc mě na míru, neříkám lepší, horší, to je jako blbě takhle charakterizovat, ale tím víc je to na míru pro mě a já si to víc můžu užívat tím pádem, protože jsem tam prostě jako s nima na nějaké vlně a opravdu mě to nabíjí. Jo? A to je to asi nejdůležitější, a když si ještě vlastně odneseš z té svatby nějakou fotku pro sebe, s kterou máš radost, jo? Jednu, dvě, tak to je takové bohatství, jako, který nenajdeš, jo? Protože když jdeš na ulici, tak jsi vždycky takovej jako trošku vetřelec, že jo? Když fotíš ty lidi, trošku se tě bojí, ale na té svatbě to je vlastně tvoje myšlenka, že ty lidi jsou rádi, že tam seš, oni tě vybrali, oni tě vítají, oni prostě, ty seš vlastně jako host, oni ti dají najíst, oni o tebe pečujou, jo. Hleděj si tě třeba tu svatbu, ještě prostě, když odjíždíš, tak za tebou běží s nějakou krabičkou, že jo, prostě jako navíc tě zaplatí, ještě třeba máš zpětnou vazbu dobrou, jo, od nich, že se jim ty fotky líbí a jsi vlastně u jejich důležité součástí životní nebo jakoby události a navždycky jste nějak propojený, jako vlastně přijdeš někam, kde jsi cizí a odjíždíš jako jejich člověk vlastně. No, mě teďka nedávno na můj web napsal nějaký člověk, jak je možný, že za svatbu jako chci tolik peněz. A já jsem ještě neodepsal, pořád nějak zvažuju, jako, jak to formulovat. Nicméně ty jsi teďka narazil na jednu věc, která se jako velmi těžko nějak napíše na web, ale vlastně ty lidi si platí tebe i jako společníka. A to by se často děje, to, že už na své ti říkají, jsi skvělý fotograf. Oni vlastně ani ještě neviděli fotky a už tě chválí, ale chválí tě jako společníka, že jo? No, protože tam zapadneš nějakým způsobem, jo? Protože nechci se nějak vtírat do jejich přízně, ale pokud nebudeš prostě zatížený tou technikou a dokážeš se uvolnit vlastně, dokážeš je vnímat a jako reagovat na ně, tak vlastně to je, jak bych to řekl, to vlastně to, co ti dá vlastně volnost, je ovládnutí té techniky a ty, když prostě je ovládneš, tak pak vlastně máš možnost prostě s těma lidma komunikovat, vlastně můžeš se s nima bavit a zároveň fotit a nějak to dokázat skloubit a to je vlastně taky hodně důležitý, jako ovládnout, a to je vlastně, co se z mě ptal, jo, teďka už jako se ztrácím trošku. No, že vlastně ty si tu svatbu užíváš dost naplno, což ty lidi vlastně jako baví.
To je ta energie, o který si částečně mluvil. Jo, jako třeba, jako, když jsem fotil s Leošem Brabcem, jako, který asi lidi zná jako výborného kameramana, tak jako, já si myslím, že to proti němu jako neužívám. Zase, jako, jo, když to vidím, jako, jak on dokáže ten prostor ovládnout a vlastně ty lidi za ním chodí už Leošku a prostě znají ho, jo, tak to já jsem jako trošku introvert, ale myslím, že dokážu tu atmosféru uvolnit, jakože jako třeba prohodit nějakou situaci, nějakou poznámku a z toho jako vyplyne pak to, že ty lidi se cítí, že jako, že jsou, dokážu je uvolnit asi, si myslím, že to dokážu, že to je důležitý, že a lidi tě pak vnímají pozitivně, když prostě vidí, že jsi veselý, že nejsiš tam nějaký prudič, který to tam prostě přišel narušit, to s tím to nemůžeš jít, že jo. Docela často se setkávám s tím, že lidi si o tvý práci myslejí, že je buď totálně, že do toho nezasahuješ, anebo že to musíš absolutně režírovat, protože to není možné, že by se takový jako situace dali zachytit. Kde je ta pravda? No, ta pravda je, já myslím, že jsem reportážní fotograf, jo? Že jako jestli do toho zasahuju, tak z 10% možná. Ale je to vždycky ve prospěch toho výsledku, že jo? Jo, tak ale to jsou takový pokyny jako organizační třeba, jako kdy půjdem fotit tohle a kdy půjdem fotit tamto, ale jinak se nechávám vlastně jako unášet těma událostma. Jo, někdy, samozřejmě někdy musíš, v některých situacích musíš nasadit nějakého autopilota lehkýho. No, skupinové fotky. No, skupinové fotky, to musím trošku protrpět, ale jako vím, že jsou důležitý pro ty lidi, takže to udělám, ale vlastně to je minimum času, který ti to zabere, že jo, ty skupinové fotky, vlastně pak máš dalších x hodin na to, abys jako pochytal to reportážně, že jo. Já na to narážím trošku na schvál, protože mi přijde, že se trochu zapomíná na to být jako fotograf rovnítko služba. To znamená, že ty vlastně se musíš pro ty klienty přetrhnout, aby byl ten výsledek co nejlepší. To znamená, že pokud bys tam na té svatbě stál a řekl, já zásadně do ničeho nezasahuji, tak v podstatě tomu jdeš naproti a je to takový latentně arrogantní. Takže vlastně děláš všechno pro to, aby ty fotky byly co nejlepší, s tím, že když už je potřeba zasáhnout, tak do toho vstoupíš. Jo. Ono, vždycky máš nějaký mantinely, že jo, v kterých se pohybuješ, to znáš, jako, ale v rámci nich si musíš udržet nějakou svobodu a nesmíš se, jako samozřejmě klient někdy, ten zákazník tě donutí k nějakým věcem, který bys nedělal, protože už máš nějaký kliše třeba najetý a on tě je naruší. Že jo, to je to, jak ty říkáš, prostě jít za tu komfortní zónu. Takže on tě dotlačí, vytlačí tě z té bubliny prostě a najednou ty musíš zareagovat na to. Někdy jako se ti nechce, že jo, ale nakonec kolikrát se mi stalo, že fakt jako to bylo ku prospěchu věci a bylo to výborný, jo, že on prostě nevědomky, že jo, tam samozřejmě do toho. Oni ti nechtějí narušit tvoji práci, ale přicházejí s nápadama, který se ti zdají třeba nevhodný, že jo, jako já jsem viděla, že jo, kamarádka měla, ta, jak se tam prostě posadí taková ta nevěsta, nebo s těma prstýnkama takhle na stromě, že jo. Jako tak ty musíš tyhle situace zvládnout, že jo, prostě a udržet si tu svoji svobodu, jako a jo, ten svůj styl, nebo prostě to, jak to vnímáš ty, a nenechat se úplně zatlačit do kouta a zároveň se nesmíš úplně vymezit, jako aby arrogantně, jak to říkáš, prostě musíš přijímat to, co jako vnímat ty jejich poznámky, ale zároveň se pohybovat v té režii, jako nebo v tom svým, prostě aby tě nevykolejili tak, že prostě bys nebyl schopný to vidět, že jo. Ono, jakmile ti dají oni hodně svobody, taky někdy není jako úplně dobrý, částečně nějaké omezení je fajn, prostě nějaký ten mantinel, ale jakmile prostě, když je tam víc té jejich důvěry, tak to je skvělý, protože ty pak můžeš vlastně se pohybovat úplně jako svobodně a nesklouzávat k něčemu, jako co jsi říkal, tak tohle jako jsem nechtěl, nebo tohle jako nevkusný, jakoby jako tvořit nějaký nevkus, jako to mě jako z toho se bojím, jako, ale... Dobře, a byl bys ještě schopný, když by si tě nevesta zeptala, vyfotit labuť s kytkou, takovou tu tradiční fotku z 90. let? Hele, jako kdyby... My jsme měli popsat, jak taková labuť vypadá, to zvládnáš, to určitě líp. Ne, ty já to znáš, protože já jsem termín labuť jako slyšel od tebe, takže... Jo, ty jsi tomu předtím říkal zakopaná nevěsta. No, něco takové asi, jako...
No, jak se posadí na trávník, že jo, prostě si rozprostře ty šaty jako, a tak. A ještě ideálně čuchá ke kytce. A ještě čuchá, nebo si tam ještě pak položí na tu kytku jako ruku s prstínkama, že jo. Jestli bys to vyfotil. Já bych to udělal, ale sledoval bych to, co se děje kolem, že jo, vlastně můžeš prostě, ona se tam nějak sedá, teď někdo pomáhá, že jo, to jsou momenty, které jako jsou přirozené vlastně, ale kdyby se mi to zdálo nevkusný, abych to nefotil, jako nechal bych to. A či to tam něco jako možná vytvořej a pak a něco mezi tím bych se snažil pochytit to, co je kolem, jak se někdo na to dívá, nebo jak někdo ty šaty rovná, může se tam něco schumelit, jo, úplně bych to neodmítal jako a priori, ale sledoval bych to, co je kolem, no prostě. No ale ten ještě jako bych řekl, že ty jsi mi vlastně taky pomohl najít vlastně zpátky ten smysl, proč vlastně tu svatební fotku dělám předtím, když jsme se potkali, vlastně už to je dost let nazpátek, že ty jsi mě vlastně ukázal, jakou cestou se dá jít, protože já jsem se ten chodník nějak šlapal, mně to přijde jako, že několik let jsem trošku jako tápal, než jsem vlastně pochopil, co, a než jsem se uvolnil vlastně na té svatbě, abych mohl tvořit vlastně sám za sebe a nejít úplně jakoby jako na ruku, jako podbízet se těm svatebčanům, že když, pokud to budeš fotit jako sám za sebe, to, co vidíš a to, co jakoby ten tvůj dosavadní život nějak reflektuje na té svatbě, tak tam, protože třeba já jsem, myslím, že jsem jako optimista, tak vidím třeba ty veselý momenty, ty taky, že jo, a pak někdo je jako třeba takový zárumčivý nebo prostě melancholický a vidí tam nebo romantický, jako nemyslím, že jsem romantický fotograf, to asi nejsem, jako, ale jako třeba ženy fotografky, že jo, třeba dělají dobře ty romantický, protože sami jsou romantický, takže on prostě zrcadlejí ty situace a vidějí tam to, co odráží ten jejich život a my zase to vidíme prostě ty, jako tu veselost, to ten třeba, když trefíš ten společný smích, když se ty dva jako zasmějou jako naraz, jako, tak to je taková hodnota opravdu pro mě vysoká, jo, že když to trefíš a je to právě uvolněné, je to mezi tím, než třeba jim řekneš, pojďte, půjdeme tady, budeme třeba tady se projít jako, a mluvíš s nima a najednou prostě někdo něco prohodí, oni se zasmějí, to chytneš, tak to je úžasný, jako, když to trefíš, to je paráda. No, a víš to sám prostě, jako, že taky ti lidi říkají prostě, kde to tam bereš, jako, je to jako nějaký show, nebo prostě, jo, ale to je odraz tebe samotného, ty prostě tam nevědomky možná i to je prostě něco ve vzduchu, že to, co ty tam dáš, nemusíš. Samozřejmě děláš tam do sebe šaška, jako já jsem tady Vojta Hurych, jako a tady jsem a teď se mě prohlídněte a tady budu fotit, jo, to neříkáme, asi nikdo z nás, jako, ale tím nějakou svou energii, kterou tam přineseš, tak se ti odrazí jakoby od zrcadla jako zpátky do té fotky a je to tam vlastně, přineseš to tam ty, že jo. Oni ti musí to nabídnout a ty to musíš být schopný vidět. A já třeba cítím, že jsem jako ohromně ulevil v momentu, kdy jsem si jako uvědomil, že chci být sám sebou, že můžu být sám sebou, že nejlíp se to vlastně odráží na tom webu. Ty máš vlastně tak úplně super postavený web. A tak jsme udělali spolu, až jsem se pochválil. Ale vlastně my jsme si myslím, že těm klientům potenciálně hodně ulehčili ten výběr, protože to, co jim ukážeš, tak to oni po tobě chtějí. Že? Přesně, no. Takže nemáš tam ty prstýnky, takový ty vyestetizované prostě záležitosti. Samozřejmě estetika je jako asi široký pojem, který jako těžko se dá definovat. Já ho můžu vidět jinde a ten člověk další tak jinde, ale pokud ho vidíme podobně, tak on tu estetiku vidí v něčem jiným. Že? Ne v tom, že tam nainstalu ty prstýnky nebo je pověsím na větvičku nebo poběžím šaty, jak ty říkáš, na hrušku, jako šaty na hrušce, to je jako dneska pojem už, jako myslím, ve svatební fotografii. Jo, nevynášet ty věci nikam ven, jako měnit je, jako by vytvářet pro tu fotku jako nějaký zákoutí, jako to musíš tam najít, jako nalezené zákoutí nebo nalezená věc, jako hezká, jako je v pořádku, si myslím, ale abych já vytvářel prostě to nějaký zákoutí s prstínkem, jako mně přijde docela zvláštní, že jako, proč já bych měl tvořit něco, co tam není, že jako, já to můžu najít, ale tak to jako bych mohl být zrovna ten člověk, který tu svatbu nějak, jako ten, jak se jmenuje, ty koordinátor, na to nejsem, že? Já, svatební koordinátoři, no.
těma vysílečkama ještě. Takže to nejsem, že jo. Takže já jsem ten pozorovatel a to je jako v 90% tak si myslím, že jsem. A... Já si třeba, tak samozřejmě chodit prstínky, kytičky, botičky, šatičky, já jsem si prošel tím obdobím, kde jsem to tak trochu jako dehonestoval. Teď jsem s tím přestal, furt to jako nefotím, pokud to bylo, že po mně jako nechtějí. Určitě si dobře vzpomínáš, jak jsme byli na Čundru a volala mi nevěsta, který jsem vlastně celkem asertivně řekl, že tu nevěstu a la labuť, neboli zakopanou nevěstu, že to nevyfotím. A vlastně od té doby jsem se vrátil k tomu, že když po mně někdo něco chce, tak i když je to proti mému jako vkusu a přesvědčení, jak to vyfotím a snažím se to posunout někam dál. Ale já mám pocit, že ne vždycky to jde a tu hodnotu té fotky spatřuju v něčem, kdy vlastně je to pro mě, že se sejdou podmínky toho mýho vnímání plus té situace. A obecně se dá říct, že svatební reportážní fotka je o tom, že prostě vystihneš moment. Proto se musíš umět koukat. A moje otázka je, jestli jako někdy si pracoval nebo pracuješ vlastně s opačným přístupem, že ty situace nepozoruješ a nečekáš na ten moment, ale že vědomě vytváříš. Ne, vytváří možná nějakou nevědomky, nějakou svou přítomností, že jo, jako, protože můžeš vytvořit atmosféru jako negace nebo pozitivná, jako, a to si myslím, že ten fotograf musí, je to prostě veselka, tak prostě... Já jsem se možná spíš chtěl jako dostat k tomu, jestli pracuješ jako s nějakým konceptuálním přístupem, jestli třeba ve svých, protože samozřejmě ty máš i jako nesvatební práci, soubory, za který jsi vyhrál několik ocenění Czech Press Photo, tam máš stejný přístup jako na svatbách, nebo tam přistupuješ tomu odlišně? Ne, stejně bych řekl, jakože jako stejně jako ke sportu, jako... Tak ty jsi vlastně ze sportu tak trochu vyšel, no ne? Tak já jsem byl novinářský fotograf, že? Takže z toho jsem vyšel vlastně a to je prostě pilíř, na kterým stavím a to mě dalo nejvíc, vlastně tam jsem se nejvíc naučil a to používám furt, jako ať je to... jakákoliv událost, tak k tomu přistupuji stejně. Jako. Pořád to jako se snažím vidět v nějakém kontextu, nebo to jsem, dřív jsem hodně používal dlouhý sklo, pak jsem zjistil, že prostě to je jenom nějaké vytažení z toho prostoru, jako z toho kontextu, že to tam není prostě, to je ta souvislost. Aha. Že, takže jsem začal používat širší skla, že, proto... To mám rád, protože tam pak najednou dostaneš těch dějů, můžeš to tam dostat víc a konfrontovat tu postavu s nějakou další figurou nebo prostě s tím prostorem. Když to uděláš dlouhým sklem, jako prostě vytáhneš z prostoru a můžeš, někdy to má smysl, jako jestli chceš zachytit nějakou jako slzu padající z tváře, ale vlastně nevíš proč, jako co to je zač, jako proč se to stalo, že jo, kdo to způsobil, jo? Nemáš tam to okolí, tak to je jako... Takže jsem tu přestal vlastně ty dlouhý skla úplně používat jako a na sport používám taky spíš širší skla, snažím se dostat blíž, pro mě nemá význam něco tahat z dálky, prostě jako jestli nějaký běžec v lese tamhle prostě vytažený, krásně ostrý prostě a všechno ostatní rozmázlý, to nemá pro mě žádný jako význam, jo. Jako nevím, jaký by to, nemá prostě jako, mám radši ty širší skla a mimo vnímání jsou nejbližší, ta 35, jestli pro mě nejvhodnější, zjišťuju, že je to tak akorát, jako ani ne blízko, ani ne zdaleka, a tam mi sedí prostě. Si vzpomínám, když jsi mi dal radu, ať, protože mám taky jako nejvhodnější 35, ať jdu trošku dál, což vlastně bylo proti takový ty typický radě, co říkal Robert Kappa, že jo, válečný fotograf. Prostě když vaše fotka není dobrá, tak nejste dostatečně blízko. Což mimochodem asi všichni vědí, že on vlastně umřel na to, že si šlápl na minu. Takže umřel, bych řekl, že byl až moc blízko. Tak nicméně fakt si vzpomínám na moment, kdy jsem si říkal, půjdu o kousek dál a dostal jsem do toho víc souvislostí. A tu fotku vlastně často je dobrá fotka, ale nejsou pochopitelné ty souvislosti. Obzvlášť na svatbě, ne vždycky jsou všichni třeba ustrojený ještě svatebně. A jako hodně často mi to pomohlo zachránit dobrý záběr, že jsem prostě měl maličko v odstup. Že ti tam někdo vleze někde z boku a prostě najednou to tam máš. Tohle jako, jo, ono jako, když začínáš, nebo když já jsem si prošel všema těma ohniskama, že jo, a zkoušel jsem
ulítával jsem prostě na extra širokých sklech a les mi půl do obliče a deformuješ to, že jo, prostě. Dostane to někdy nějakou dynamiku, samozřejmě pohled ze spoda, z vrchu, že jo, jako lesem po zemi, takhle, jako. A teďka převážně fotím jako z výšky očí, jako. To ne, že bych se chtěl srovnávat s Josefem Koudelkou, ale to je jako popsal Jiří Černý v těch svých rozhlasových povídáních, jako že prostě Koudelka přijde a prostě fotí z výšky očí, jednou rukou to drží a prostě je nenápadné, jo, a když tam lezeš pozdě nahoru dolů, jo, tak furt jako na sebe poutáš pozornost a brání to tomu, abys to nenarušil tu scénu, že jo? Nebo brání tomu, ne, to pomůže prostě, že nejseš tak na očích, jako asi vlastně součástí toho děje. Takže tyhle extrémy už jsem mám za sebou, jako jo, že jsem tam prostě naběh prostě ze 14. To tam natahal ty hlavy, že jo? Prostě jako já jsem říkal, ne, takhle se to fotí, jako. Já jsem to viděl v Čece, takhle to dělat, že jo. Jsem byl v novinách, jako hádal jsem se s šéfredaktorem a on říkal, co to je, jako tady ty natažený hlavy, jako. Jsem říkal, ne, tak se to dělá prostě, že jo, jako. A než získáš prostě nějakou pokoru k tomu taky, že nezdeformuješ ty lidi, jakože kvůli dobrému záběru prostě někoho jakoby schodíš, tak nad tím dost taky často přemýšlím, jestli to ty lidi nějak jako nehaní, nebo jestli nestavím do nějaké pozice, abych je strapnil. Jo. Když cítím, že ta fotka je tak třeba na hraně, jakože ten, protože někdy si říkám, jo, to je tak jako, to je for, jako, a pak si říkám, ale ten člověk třeba je v pozici jako na druhé straně a může ho to nějakým způsobem jako urazit, tak nad tím dost přemýšlím, že jo, tak jako se zeptám, pak třeba tej nevěstě pošlu tu fotku a ptám se, je to v pořádku, jako, a on řekne, jo, tak jako, jo, jsem ráda, jako ráda, klidně to zveřejní, tak jako, je to v pořádku, jo, ale dost nechci prostě někoho tou fotkou jako nějak dehonestovat prostě, nebo dostat nějak jako do úzkých, jo, tak je to asi jako ve vztazích, že jo, nechceš někoho jako znemožnit, jo, spíš si víc teďka poslouchám, než mluvím teďka, protože mi to nevyhovuje v tomhle rozhovoru, ale snažím se víc poslouchat, jako, a že někdo to říkal, že máme prostě dvě uši a jednu pusu, takže bychom měli víc asi poslouchat, než mluvit, jako, a jako já spíš jsem ten typ, který poslouchá, jo, takže vázat na sebe pozornost je pro mě dost těžký na té svatbě. I když musím někdy komunikovat a rád, jako, ale neumím prostě být, nejsem extrovert, abych tam prostě úplně strhnul tu pozornost na sebe. No. Já vím, že tvůj názor je, že se k dobrý fotce dá časem profotit. Nicméně spíš jsem se setkal s tím, že fotografové, když práce se mi líbí, tak jsou v osobním životě jako dost zajímaví lidi. Ty hodně posloucháš rádio, dost často mi posíláš nějaký pořady, články, ať si to přečtu. Vlastně i díky tobě já jsem začal poslouchat jako čistě mluvený slovo, víc než třeba hudbu teďka, poslední dobou. Jak myslíš, že to spolu souvisí? Dá se k tomu profotit, nebo je to vlastně o něčem, jako je, to je nějaký, jak jsi otevřený světu? No spíš to je nějaký, jako ten jako to vnímání, tebe se odráží v tom, co vlastně ty si kdy jako poslech nebo jaká hudba tě baví. Jako. Já myslím, že to je jako třeba podobný u architektů, že musí mít takovej, znát soubor víc dovednost nebo mít přehled prostě třeba i o hudbě, třeba mě baví architektura taky, jako, takže, nebo design prostě umění jako výtvarný, že jo. Takže to, co ty vlastně nějak za ten svůj život navnímáš, tak pak vlastně použiješ. Tam asi spíš ty se jakoby prokoukáváš skrz ten svůj život a ne tím, že by se jako 10 hodin denně fotil, takže se zdokonalíš, jako jo, že kdybys byl 10 hodin v posilovně, tak budeš silnější, to ne. Jako, že to je o tom, jak se měníš a jak ten člověk je schopnej přijímat z okolí věci a vlastně pak použít v tu chvíli, že jo, jako. Já jsem takový, nebo nevím, jestli tenhle příměr jako sedí, ale už jsem ti to říkal hodněkrát, že prostě, že můj oblíbený kameraman je Jan Špáta, protože
Tam o něm prostě se říkalo, že on, že dokázal prostě někam namířit kameru a teprve tam pak se to stalo, jo, že on prostě tím, ale to je asi taky nějaký dosáhnul nějakého mistrovství, jako, ale nemyslím, že jenom tím, že točil, natočil tolik dokumentů, ale nějakou jako životní filozofii do toho promítnul a vlastně dokázal ten moment, ta ještě než se stal, tak ho dokázal vycejtit a být tam dřív, jako ten krok, jako a namířit kameru do místa, kde se ten vlastně pak něco stalo, jako, takže tohle třeba v té fotce, to bych se měl líbilo, kdybych to jako uměl, jako já se jako směřu k tomu, ale ještě to neumím, ale myslím, že jedno nebo dvakrát se to může stát, jako. Někdy to cítíš prostě, že přijde ten okamžik, že jo, prostě najednou je takový jako klid před bouří, nebo a už vidíš, že prostě už vidíš, že tamhle se něco chystá, tamhle, že teď se to spojí tamhle v tom místě, že jo, některý momenty ještě jako i když ti utečou, tak někdy se zopakují, jako někdy to chytneš znovu, jako to si myslím, že není úplně, samozřejmě mám v hlavě fotky, které jsem neudělal, že jo, prostě mě mrzej, že jo, a jako když jsem vyvolával ještě filmy, tak si pamatuju, jak mě máma rozsvítila v komoře, jak jsem to přitlačil prostě na prsa, jako ten film, ale stejně byl osvícený, tak takhle mě spousta snímků uteklo taky, že jo, ale který mám v hlavě, ale některé scény třeba, když si vypozoruješ na té svatbě, že tam někdo brečí, tamhle ta maminka, tak nestihneš třeba, ale víš, že za chvíli to zopakuje, že prostě a už to bereš potaz, že jo, prostě koukáš tam tím druhým okem a můžeš to zachytit prostě a být připravený, že jo. Asi ta zkušenost jako s tím foťákem je důležitá, ale nejdůležitější je to, co navnímáš za ten svůj život vlastně a to vždycky promítáš, ty zrcadlíš prostě, to je, potom to je jako. Já myslím, že tuhle tu radu, když se někde něco děje, tak to jako pozorujte dál, ono se to zopakuje. Jsi říkal už víckrát. Je mi jenom prostě záhadou, že když tohle ty fotografie jedí, jak to, že prostě ty momenty se prostě na té síti, na těch fotkách prostě neobjevují. Právě tam mám pocit, jestli náhodou to, že se tomu dá profotit, jestli je to opravdu tak. Ne, oni považují zase za důležitý třeba jiný momenty, víš, jakože třeba hezký, jako třeba estetický, že jo, začátku taky, nebo to, co je krásný, prostě najednou mají pocit, že to je víc, než to přirozené, co se stalo, jako vidím krásu v tom, v té přirozenosti a vlastně na té svatbě jako nejvíce mě líbí asi ty momenty jako všednodenní, které se stanou na té slavnosti a jsou ve větším kontrastu, jako na té svatbě to najednou prostě vyleze, když se ti to stane na ulici nebo někde, tak tam jako ti běhne dítě nějaký, ale tady když ti běhne do toho obřadu pes nebo dítě, že jo, tak prostě je najednou prostě narušení toho ceremoniálu a prostě a najednou to dostává křídla ten moment jako mnohem větší jako a je to prostě ten hvězdný moment jako který mám rád jako a který vlastně to pokoření prostě tu, protože někdy svým způsobem ta svatba je třeba jako upjatá nebo je strašně zaškla jakoby svázaná tím ceremoniálem a tím vším, co se musí odehrát. No, ale tohle právě, že ty děti se chovají přirozeně třeba, jo, a starý lidi jsou dobrý jako v tomhle, jako, že tam si vlastně se chovají přirozeně a dávají tomu to koření. Jo. Jako já vím, o čem mluvíš, protože ty se nám fotil svatbu a nám na zdi doma visejí dvě fotky, na kterých my jsme někde v pozadí rozmazaný v bokehu a jsou tam dvě situace, které nám prostě krásně popisují, jaká ta naše svatba byla, byť na té fotce nejsme ty aktéři. No. Takže já jako právě tu hodnotu v té fotce spatřuju v tom, že ty jsi tam vystihl něco, co možná jsi ani nevěděl, že je pro nás tak moc důležitý. No, to je taky jako ty považuješ důležitější třeba i, protože ty třeba nejseš úplně ponořený do té rodinné atmosféry a neznáš ty vztahy úplně dokonale, jenom to, co jsi tu chvíli schopný nacítit. Takže vlastně pak to je zajímavý třeba, když ty lidi si vybírají ty fotky, tak já třeba někdy chtějí ode mě ten výběr, pak si chtějí něco přiobjednat. Já si říkám, jako, proč si tam dali tuhle fotku, že jo, jako zamýšlím se nad tím. A je to, protože oni znají dokonale víc jakoby ty souvislosti než ty, že jo. Že ty nemůžeš to vědět dopředu, prostě nemůžeš. Ale teď jsem slyšel dobrý, jakože
dřív architekti se nastěhovali k někomu, než začali třeba projektovat ten dům, tak si nastěhovali třeba na měsíc k té rodině a žili s nima jako, a dokonale nacítili ty jejich potřeby. Jo. Takže jasně. Tady by si jako... Takže týden by si s nima žil. Ty lidi by to zaplatili, jako, jo, takže ty bys mohl jako, se tam k ním nastěhovat, že, a pochopil bys to mnohem líp asi. Že, jako. Ale ono v tom takovým tom svadebním stresu vlastně to vyplujou ty charaktery, jako jsou krystalický, takový, že najednou prostě to ten moment silnej prostě emotivně a ty lidi tam jako hned jako by se odkopou. To je právě fajn, jako že ty můžeš pochopit během jako většinou to víš, jako že tam přijdeš na tu svatbu a už víš, jako že jo. Jenom se podíváš, prostě nemusí lidi tatínek, řekne, já jsem Pepa, jako a už víš, jako že to bude dobrý, jako jo, to je jen takový jako moment, jako a víš to, jo, to bude. A většinou to tak je, že jo. Někde to vidíš už, jako že to je takový jako celý, že tam jsou důležitý ty rodinné vztahy, že jo, jak fungujou, že jo, jestli je to v pořádku a když to tam je srdečný, tak jako nemůžeš nic pokazit, jako tam nejde nic pokazit. Jako, tam to je tak skvělý, jako, že nemůžeš se nic, kdyby se selhla jako technika, ale to tam nemůžeš nevidět prostě. Jo, že, jako na té tvojí svatbě, že jo, to tam bylo prostě, jestli tam tancovali v tom dešti a prostě tam nikdo si nedělal hlavu z toho, že mu zmoknou vlasy, jako, a nevěsta tam skákala prostě. Muzikanti skvělí, prostě tam všichni řádili, že jo, prostě pili zelenou z flašky, jako prostě bomba, že jo. Já jsem teďka byl ve Španělsku na největším festivalu svatebních fotografů a myslím, že ty řečníci, tam byla tak široká škála, že si částečně jako protiřečili, ale byly tam jakoby dva přístupy, že když fotíš svatbu, tak můžeš využívat svého okolí, aby si to přikrášlil. Že sám to znáš, že se občas dostaneš do prostor, který nejsou úplně řekneme estetický, a ten člověk říkal, jak si pomoct, že fotí skrz nějaký odrazy, jako částečně se zakrývá objektiv. A pak tam byla Isabella Hitting, která... Jo, tu mám ráda, je výborná. Tyjo. Loni vyhrála Fearless Photographer jako roku a ta prostě říkala, když je to tam prostě ošklivý, tak já to tak vyfotím. A ty vlastně, já tě vnímám, protože jsi zapojený do hodně soutěží, jsi člen několika ti asociací mezinárodní a v podstatě jsi nejúspěšnější Čech v zahraničí, protože každý rok si odnášíš, jsi dávaný do výběru, vyhráváš nějaký kategorie a mě vlastně na tom přijde naprosto fascinující, že všichni chceme být světoví, chceme fotit na nějakých krásných letoviscích, zámcích a ty v podstatě ty fotky, které vyhrávají ty soutěže, nachytáš tady, když to řeknu jako polopatě, tady 15 kiláků za pustím na Torlici. No, ono někdy nakonec to krásný prostředí tě může svazovat, že jo, jako hele, taková Sokolovna, tadyhle v Horní Dolní, jako úplně ideální prostor, jako na fotě jsem tam spoustu jako dobrých fotek, jo, ono je to taky dost o světle, že někdy si říkáš, jako, že to světlo je jako špatný, ale nesmíš se nechat jakoby ovládnout úplně jako tím povrchem, jako že půjdeš po tom světle jenom, jo, ale když to je v nějaký symbioze a dokážeš to jako to světlo tam zakomponovat a zároveň prostě umíš najít tu situaci, když se to sejde, můžeš tomu jít lehce naproti, protože se můžeš postavit, tak víš, že odkud to světlo je dobrý, že jo, prostě víš, jako co bude sedět, že jo, jako té situaci. Tak situace každá jako vyžaduje třeba jiný světlo, že jo. Jo, a ty víš už, jak ho najít, takže ale jak to ona říká, jako to se mi líbí, protože to je absolutně čistý, jako jo, to je tak, jako tak, jak by to asi mělo být, jako že vyfotit to, jak to je a prostě leží, běží a to tím může tobě přinést jako největší radost potom, že víš, že jsi to nějak nezmanipuloval, že jsi nevytvořil tu fotku jako konceptuálně, že jako nafotit svatbu konceptuálně by mohlo být taky zajímavý, ale to by byla jenom taková jako sranda třeba, kdyby se to udělalo jako divadlo trošku. Ale to bych udělal možná jednou, jen tak jako na zkoušku, ale ne, tohle je jako, myslím, že nejlepší cesta prostě, jako vycházet z toho, co tam je a nehonit, jako pojedem, tady máme tady to Sokolovně, ale tak jako ty fotky by měla, tady kousek zámek, že bychom tam odjeli a udělali jsme tam, no jako nejlepší je zasadit to do kontextu tam, kde to je, že jo, prostě a oni, bude to uvěřitelné a bude to pro ně hodnota mnohem větší, než když ty to
prostě posuneš někam jinam, že jo. Jako oni to budou vědět, to budeš vědět, a bude to naše tajemství a budeme žít to depku jako nakonec. Jasně. Moje poslední otázka. A obecně se říká, že prostě svatby podlíhají trendům. Tohle jako opusme. Máš pocit, že fotografé podlíhají nějakému manýrismu jako ve svatební fotce? Co je podle tebe největší současná manýra svatebních fotografů? No, tak jako asi ty úpravy. A teď jsem zdravý, jak to vymyslíš na pozitivní konec? Jako dávat zrno tam, kde není. Jako, že mě přijde třeba, jako, no, že když jako se fotilo na film, tak prostě ten měl určitý jako charakter, že jo, ten film a ten obraz. A teď se tam jako dodává uměle, jako tomu to nerozumím, jako proč bych měl já vytvářet něco, aby to vypadalo jako film. Když dneska fotíme digitálně, tak je to vypadá. Tak jako do určité míry ty barvy můžeš posunout, protože některý ti sedějí, ty třeba jsi barvocitnej, tak je to jako, to by to jedno, ale jako někdo, jako tu atmosféru můžeš vystihnout pomocí barev samozřejmě nějak, že jo, jako. Takže jako neříkám, že to je špatně, že prostě tu fotku posuneš někam barevně, nemůže tomu pomoct, ale jakoby takový umělý zásah, že si, já vždycky jako si mám takovou tu pomůcku, jakože to, co bych udělal pod zvětšovákem, tak nechám vlastně neupravuju tu fotku víc, než co bych dokázal pod tím zvětšovákem, nebo lehce možná, jo, protože technologie jsou dneska dál, že jo, jako, ale to tak aby... ono to není tak dávno, když se jako pružnost filmu vyrovnala jako... Jako pružnost filmu byla jako výborná, že jo, jako to jsi mohl převolat, podvolat, jako jak jsi chtěl, jako mě problém byl na tom, že na jednom filmu jsi měl několik scénérů a teď jsi musel říkat, udělat nějaký kompromis, jestli tady, jako říkat si, tady jsem to přepálil, tak tam musím to trošku podvolat a tady zase jsem to tam, to prostě bylo podjetý, tak prostě udělat nějaký kompromis, jako nejlepší jsi měl na jednom filmu všechno, že jo, jako podobnou scénérí, ale mm-hmm. No, takže tohle ne, samozřejmě, to si, jako já mám srandu z těch islandských trendů, jako těch jako toho islandského větru na skalách, že jo, jako který tady v Čechách prostě nemáme, že jo. Tak z toho si trošku utahuju, jako možná neprávem, jako nechci někoho napadat, jako, ale nechci, jako můj sen no rozhodně není fotit svatbu na Islandu, jako. A máš nějaký ještě vůbec svatební sen? No tak pro mě to jsou ty okamžiky, jako ty. Nemám. No. Jako sen, jako co, mít skvělou. Můj sen je prostě, abych jako nejvíc, co si můžeš odníst, to jsem říkal na začátku, prostě jsou ty noví lidi, který poznáš prostě a můžeš kolikrát pak narazíš na ně znovu, že jo, oni prostě si tě najdou a zase se to... Takže stát se tím jako, rodinným fotografem? Jo, i s tím pohřbem, prostě a jako já si lehnu nakonec s nima, jako do té rakve, jo, a je to přehání, jako, ale... Že ten okamžik prostě, co míří ke hvězdám, jako to říkal Viktor Kolář, nebo tak to nějak jako popsal, jako ten hvězdný okamžik, ten, který tam najednou je a prostě ty se odnášíš jako někde v hlavě nebo možná v srdci, jako a máš ho pro sebe navždycky, jo, to je, a ty krystalický, jako vztah, jako takový ten oblažující okamžik, který si odneseš, to je asi největší hodnota, že jo, jako a ty to si to přenášíš pak, když si to oživíš na nějakých svých fotkách a jako já mám rád ty humorní momenty taky, že jo, ale nechci, aby to byl humor jenom nějaký povrchní, že aby měl nějakou vždycky souvislost, jako aby i ten člověk, který tam nebyl, tak aby pochopil tu situaci a řekl si, aha, tady to je dobrý, jako tam je nějaký vtip, nebo on to tam našel, já to tam vidím a to je taky dobrý, jakože máš si s kým, my to máme podobně, že si to jako vidíme, že jo, že máš si s kým a tak koukneme se na stejnou fotku a oba najednou si říkám, tyjo, to je super tady, jak to hraje tady, že jo, a víme, tak. Jako, a to je ono, no, to asi. Takže vlastně tvůj sen je, aby si furt mohl přinášet takovýhle fotky. Tak. S kým. No. Peťo, hele, děkuju za další inspirativní rozhovor, který konečně máme poprvé nahraný. Jo, super, děkuju taky moc, jako, ale myslel jsem, že budeš mluvit víc ty, jako, a no na začátku tak příště udělám asi rozhovor já s tebou, protože to není možný, jako tady, myslím, že máš co říct, jako ty hlavně, jako, já myslím, že bych to s tebou vydoloval. Jako. Dobře, tak příště. No. Skvělý, díky. Jo, čau, díky.